blížíme se z bodu číslo k dalšímu bodu číslo 10, a zde je bod, který se jmenuje dohoda o narovnání s panem doktorem Teglem. Už jsme to jednou na zasedání zastupitelstva měli, byl zde i přítomen a jednání pokračovala dál. Já bych tady předala prosím slovo panu místostarostovi Radku Zápotockému, aby vás seznámil. Tady dobrý večer. Mám tady připraven materiál, poprosím zastupitele, kdyby se se mnou dívali. Já bych se pokusil těch 6 stránek poněkud zjednodušit. Říct vám z toho to hlavní gro, kterém bychom se měli rozhodnout. Omlouvám se, že materiál byl dán do zastupitelstva na poslední chvíli, ale jde o to, že je to poslední možnost, jak odvrátit nějaký soudní další spor, který by vedla obec s ne úplně velkým úspěchem. Takže pan doktor Teigl připravoval za pana Smutného taký malý bubníček, kamerový systém. Ten doznal fůry změn, byly tam rozděleny ty výběrová řízení, došlo tam k fůře změnám v technické dokumentaci a v neposlední řadě a hlavní problém celé spolupráce s panem Teiglem byl ten, že smlouva s ním trvala pouze v roce 2013, pak skončila a v roce 2014 a potažmo v roce 2015 pracoval pan advokát zcela mimosmluvně a ještě bohužel v roce 2013 se na celé zakázce udělala zhruba čtvrtina objednaných služeb. Takže převážná část těch služeb byla v roce 2014 a pan doktor si zjistil, že na advokátní komoře, že může tyto služby v roce 2014 fakturovat v běžném advokátním tarifu, co se tady snaží popisovat, v nějakých částkách poměrně horentních od těch původních, které byly zasmluvněny smlouvou, která v roce 2013 skončila. Tolik teda stručně k historii. Jde o to, že jednání s panem Teiglem jsou poměrně složitá a dobrat se k nějakému výsledku není jednoduché, protože jeho dohoda o narovnání, kterou mi poslal, měla tuším, že 10 stran, což když jsem konzultoval s panem Novotným, ten říkal, že to prostě není normální. A proto jsem tedy opět zavolal panu Teiglovi a říkám, pane Teiglo, potřebuju prostě částky, které nějakým způsobem budu prezentovat na zastupitelstvu, potřebuju částku, na kterou jste schopen slevit, když odečtete všechno, co odečíst můžete, protože nám je jasné, že práce tady vykonána byla. Vedlejší věcí je samozřejmě to, v jaké kvalitě, ale to se posuzuje poměrně komplikovaně. A částku maximální, která by nám v případném soudním sporu hrozila, a já na zastupitelích nechám rozhodnout o tom, jestli budou ztotožněny s vaším návrhem, či ne. Takže když se podíváme do těch materiálů, tak na druhé straně nějakých 294 891 je to, co mu poradili na advokátní komoře a k čemu se dopočítal. 143 000, druhý odstavec 478 korun je to, co by jakoby chtěl a částka 108 000 na poslední straně 978 je ta, na které by se chtěl dohadovat. Nechám tedy na zastupitelích,
jednotlivý a na hlasování o tom, jestli je pro obec v tuto chvíli přednější se dohodnout, nezatěžovat naší další advokátní kancelář a strukturu úřadu řešení pana Tajgla, protože převážnou část své odměny neuvolněného člena v tuhle chvíli zaobírá pan Tajgla, kterého opravdu neustále nějakým způsobem si píšeme, řeším a tak. No, počkáme asi. Stejte se. Na vás. Ta původní částka, kterou pan doktor Tegl byla jakoby zasmluvněná. Ta původní částka zasmluvněná v té smlouvě byla něco kolem 78 tisíc. Takže 78 plus... 78 bylo zasmluvněno smlouvou. Myslím, že tam bylo 40 tisíc za jedno výběrový řízení a on je pak znásobil. No, oni byli de facto připraveni dvě, yes. Takže to logicky podle smlouvy řekněme. Takže tam bylo nějakých 80 tisíc na smlouvu, která skončila v roce 2013 a na kterou se udělala zhruba čtvrtina celé práce, která byla nutná udělat. Jasně. Takže se bavíme o částce tý zasmluvněný plus tohle, nebo kompletně vyrovnání? Kompletní vyrovnání na dohodu o takže navýšení oproti smlouvě 28 tisíc. Oproti smlouvě o 28 tisíc, tuto chvíli. Ale problém je v tom, co já v tom vnímám za problém, že oproti smlouvě navýšení o 20% by asi nebyl až takový problém. Ale problém, který já v tom vidím, že jsem nedostal to dílo, který on měl dodat. Nebo respektive dostal, vy ho hodíte do skartu. Takže to je jako kdyby ty peníze těch 108 tisíc plus DPH. Dobře, DPH nechme být, protože to se částečně vrací do rozpočtu obce. Takže když, jako kdyby to hodil do skartu. To mě na tom vadí. To říkám od začátku, jsem tady říkal 18. prosince a teď to tady opakuju. A já zase opakuju, že prostě v roce 2014 zkrátka veškerá komunikace s panem advokátem byla v běžných advokátních tarifech, což prostě si myslím, že je pochybení minulého vedení, zkrátka, že ta smlouva neměla dodatek a nebyla prodloužena. A on si tohle všechno zjistil. V tom není zásadní problém. Tak to jedná, prostě to dílo podle té původní smlouvy dodáno nebylo. Dílo podle původní smlouvy dodáno bylo, jde o to, že to zkrátka... Říkal, že je 25%. Byla na 2013. No dobře, ale to dílo mělo být dodáno. A on se to snažil napravit v roce 2014, nenapravil, tak nevidím důvod, co bych mu tam vyplatil. Je to váš názor, pane Smutný, pokud to necháme na soud, hrozí nám, že prostě to bude stát výrazně víc než 100 tisíc samozřejmě. A nedotahuje se to s ním, znamená ta dokumentace se hodí, jak říkám, jako i do skarty. Ano, hodí se do skarty. To je škoda. Ale to nešpatná, ale nějak to dokumentace... Dle osmi nebyla dobře připravena. Nebyl to prostě advokát, který zkrátka by celou zakázku dotáhl do úspěšného cíle. Tak proč těch nekvalitní službu neplatí? Protože jste jako tam zavázali. Pane Smutný, je to na vás. Říkám to všem zastupitelům tady, jak to je. Já v tom nemám žádný, ani v mém případě v tuto chvíli je lepší, když prostě to skončí a půjdu o to. Pokud řekneme, že ne, že prostě dáme to panu Novotnímu, který teda už to má, který se na to dívá a bude soudní, bude nějaký soudní prostě spor. Takže to je právní proti právní. Pokud nedodá to dílo, tak snad máme pozici dobrou, ne? Nebo... On má jako dodal. A vy říkáte ale, že není použitelné, tak to nedodá. Ale použitelné není, jde o tu kvalitu. Podle toho díla by se samozřejmě ten kamerový systém v tom rozsahu, jakém byl do zhruba 2/3 připraven, tak by se nějakým způsobem vypsal. A třeba by tam byla fůra chyb, ale jsou to všechno spekulace. Víte, jak to je? Jako, já tomu taky nevím. Tak chvilku to bylo 25%, a teď už zase se dozvídám, že to vlastně bylo připravené. Zásadní změna celé té smlouvy je to, že z jednoho výběrového řízení, na které byla ta smlouva uzavřena, se staly dvě. To on akceptoval a začal pracovat pro dvě. Znásobil částku. On to dotáhl. Tady já vám můžu dát. Takže je to hotové. Ta zadávací dokumentace je hotová. Ale vy ji hodíte do skartu. Nepoužitelná.
Nepoužitelná po konzultaci s odborem zprávy majetku s paní Holit nemám žádný, nemám na to žádný. Můžu vidět tu zprávu, která hodnotí. Zpráva určitě žádná není. Dobře, ale pokud chcete seriózně projednávat tenhle bod, tak samozřejmě je v těch materiálech. Za prvé ten bod nechápu, proč se zařazuje takhle na poslední chvíli. Nemůže nám možnost se s tím seznámit. A druhá věc je, jak to, že takhle podstatná informace není v písemné podobě razítkovaná k dispozici tady zastupitelů? My jsme samozřejmě respektovali, že nějaký názor byl oficiální. Říkáte, že to nemáte? Celá tato kauza je z vaší doby. Myslím, že jste měl dost času se s ní seznámit. Nevidím to problém. Roku 2013 to probíhá. Protože z naší doby, jenom protože vy jste to hodili do skartu, tak vznikla tato kauza, jinak by se dotáhlo a vyhlásilo výběrové řízení. Já to rád odhlasujeme, řekneme, že prostě se nebudeme s panem Teglem dohadovat, protože s panem Teglem je komunikace složitá. A na řešení takové citové zakázky za tolik peněz prostě to není úplně vybraná idea, dobře vybraná idea advokátní kancelář. Já jsem tam můžu jenom poprosit malinkou vsuvku, já jsem si tím kamerovým systémem teda dost dlouho zabýval a teď slyším, že ta práce, kterou jsme tomu věnovali, je úplně špatně. Což mě, neříkám, že je špatně. Což mě strašně překvapuje, no řekl jste, že to je nepoužitelné. Změnila se tam půra věcí, je tam centrální napojení, jsou tam průjezdové kamery, je to napojení na státní policii. Ano, to je nějaká nadstavba, která vznikla někdy později a tak já bych strašně rád teda od té osoby, která vám dávala posudek na to, že je to nepřipravené, že je to připravené špatně, paní starostka asi správně říká, že to je nepoužitelné, tak bych rád to písemně a rád bych si přečetl ty výtky a porovnal to s tou zprávou, kterou mám, kterou mě posílal pan doktor Tegl a pan Kounovský, protože s těmi jsme spolupracovali a strávili jsme nad tím opravdu strašného času. Jezdili jsme po obci, proměřovali a tak dále. Takže si nemyslím, že to je taky od nás. Jsme to gro toho projektu použili. Co? A pan Kounovský s námi spolupracuje dál. Ale tak ty právní, prostě rozumím, ty právní služby, tak mě prosím dejte do mailu stručně, v čem je to špatně a já si porovnám to, co mi zaslal pan doktor a kouknu se přesně na ty odstavce, které jsou chybné, abych si to mohl porovnat. Protože já to opravdu z vašeho, věřím tomu, že se tomu velmi věnujete, ale z toho, co mi teď povídáte, já jsem blbej doktor medicíny, tak si to potřebuju přečíst a najít si k tomu ty zákony, v kterých je to špatně, nebo po právnické stránce, nebo si to případně nechat vysvětlit od svých známých, tak jak jsem to doposud dělal. To už chtěl i pan doktor Novotný, aby si specifikoval, v čem to je, no, přesně, v čem to je špatné, ale nebo to je, do jaký míry paní Holotínová bude spatřovat jakoby tu nevypsatelnost toho projektu. Tady jde pozici jako dobré hospodáře, že my tady jako rozhodujeme nepřipravený bodem, že to budeme povídat, že odhlasujeme třeba mimosoudní vyrovnání. Třeba jako to bude naprosto nesprávný postup, jo? Já tady mám obavy pro to zhodnout. Kdyby to bylo správně. Já bych teď klidně nechal posoudit, jako, nebo to prostě on něco nabí, on řekl slovo částku, kterou... Můžu ano, jenom, já teď opravdu, já netvrdím, že nemáte pravdu, nebo ta paní, která říká, že je to právně špatně připravený, ale já to neumím porovnat, v čem, protože on nám poslal poměrně rozsáhlou dokumentaci, kterou určitě máte k dispozici a já, protože nejsem tak znalý toho práva a těch technických věcí jako vy, tak jsem si na to musel sednout a opravdu jsem si týden v tom hrabal a volal jsem na všechny strany, aby mi poradili. A neshledal jsem tam ani po právní stránce nebo lidi, kteří tak si... Ne, vás vnímám. Velmi rád počkám, až si to dopovídáte. Tak bych strašně rád věděl, v čem je to chybný, jo? Protože jsem se tím opravdu zabýval a než bych to hlasoval, tak bych rád věděl, kde jsem udělal chybu a já ji pak rád přiznám, jo? Ale já to neumím posoudit. Tam hlavní to meritum ty věci nebo toho problému jsou ty více práce, které v podstatě, když jsme byla zkuska, pan Smutný s panem Teiglem, tak pan Teigl jednoznačně tvrdil,
že v podstatě v té smlouvě bylo napsané, že více práce úřadově bychom zase tvrdili, že musí nechat odsouhlasit. Více práce v té smlouvě to je taky zase. Že musí být uzavřená písemná objednávka na více práce, to nikdy nedošlo. Problém nastal v okamžiku, když ta smlouva v roce 2013 skončila, v roce 2014 nebyla a on prostě si sehnal vyjádření advokátní komory, že tam může prostě pracovat v normálním režimu advokátního tarifu. Ale tak advokátní komora samozřejmě není soud a rozhodčí orgán, on je jejím členem a je to jejich uskupení, taky samozřejmě svého člena bude odvolat. My asi můžeme potom, pokud on teda nedostal toho svého závazku podle té původní smlouvy, tak můžeme požadovat náhradu vzniklé škody v této souvislosti. To opravdu odhlasovat tady mimosoudní vyrovnání, že mu něco budeme platit, když jsou tady ještě jiné možnosti a ani jsme je prověřili, že já se tomu představu. Jaký si myslíte ty možnosti? No tak teď jste slyšel jednou, jestli jste dobře vnímal, pan místo starosto. Soudní. Ne, já jako, jsem tady... Vy jste jednali s ním třeba o téhleté možnosti mimosoudní? Dohoda o narovnání je právě mimosoudní vyrovnání. To je právě mimosoudní vyrovnání. 109 tisíc je prostě jeho minimální prostě návrh, který on po nás chce. My se buď rozhodneme, že mu 109 tisíc dáme, anebo se s ním budeme soudit. Jestliže vy 109 tisíc pochybníte a řeknete ne, myslím si, že to je jinak, tak se budeme soudit. Proto právě jsem to sem vzal na zastupitelstvo, proto o těchto těch dvou věcech my tady teď rozhodneme. Je to nepřipravené, jak jsi tam ten klíčový dokument, který bude dokazovat, ale... že jeho práce byla nekvalitní a je tady prostor pro ukončení spolupráce, rezignace na dodání bezvadného díla a tak dále. Prostě to, že... Uvědomme si, že my posoudit bezvadné dílo v této chvíli nemůžeme už nále zadání. Budeme dělat dost komplikovaně. Myslím, a on nám to zpochybní prostě tam. Že my jsme zadali jedno, byli z toho dvě, nebylo dolistkováno, ale... bylo to všechno pouze e-mailově a já bych jenom, to řeší většinou pan kolega Zápotocký, ale on tady rozporuje, nebo ten rozpor je o to navýšení těch více prací. Tady jde o to, že byla, a to je hlavní právě těch, jo. Ale my jsme si přece neobjednali nic navíc, my jsme furt chtěli dodat to původní dílo za původní cenu. A to je to. Pan Tegl právě rozporuje, že ty e-maily, které chodily v roce 2014, i v roce 2014, že právě byly více práce. A rozporuje tady to. Já vám říkám to, co tady on jako, jo, nejsme ve sporu, my v žádném případě. My už jsme s ním seděli, byl tady na zastupitelstvu a on to právě rozporuje to, že a ten právní názor jeho, jestli ho řeknu stručně, je o tom, že my jsme mu obec mu posílala dotazy, on na ty dotazy odpovídal a to, že obec neví, jestli to bylo nebo nebylo, protože ta jeho smlouva je velmi rozsáhlá, je poměrně detailně tam pořešená, on to nazývá vícepráce a teď je o ten spor je v podstatě o ty vícepráce. Ale ta smlouva ano, říká, že na jakýkoliv vícepráce musí být uzavřená objednávka písemná. Ale tady by tím, že jste ji přijímal, tím, že jste tu službu konzumoval, tak byste to, je to tak. Ne, to bylo v souvislosti s tím původním předmětem plnění, my jsme nechtěli vůbec nic jiného, než dotáhnout do konce to výběrové řízení, to bylo celé. A vy se teď de facto na mě to působí tak, že vlastně vy ho dotáhnout nechcete, chcete se zbavit pana Tegla. A nejjednodušším způsobem, jak se ho zbavit, je uzavřít dohodu o narovnání tím, že mu zaplatíme 109 tisíc a to, co udělal, tak pošleme do skarby. Tak to na mě působí. Já nemám vůbec problém s tím, pane Soudný, to opravdu nechat odsoudit a ten spor udělat, ten spor zahájit, protože pan Tegl zahájí a prokázat tam, že zkrátka jste pochybili v roce 2014, když jste neprodloužili tu smlouvu a došlo prostě k tomu plnění mimo advokátní tarif. Já s tím nemám nejmenší problém. Já dokonce pro tohle to budu hlasovat po tom, jak se k tomu stavíte vy teď. Já budu rád jít. Já bych tady k tomu protože ten soud právě odhalí tyhle ty všechny nedostatky, které my se teď vám snažíme nějakým způsobem jednání má vlastně za vás trochu uhladit a dotáhnout to do nějaký fáze. Jestliže ne, dáme hlasovat, neschválíme tu dohodu a je to... My bychom za tu cenu bychom získali tu hodnotu toho té dokumentace, kterou vy v tuto chvíli likvidujete.
ta dokumentace prostě v tuto chvíli a ta spolupráce, kterou vy jste zahájil, tak ta nemůže zpět ke zdárnému konci. Podle vašeho názoru? Ne, i podle obecného názoru. Tam není zdodatkováno rok 2014 a my se dostáváme do vákua. My teď si nerozumíme, vy mluvíte o smlouvě s panem doktorem Téglem a neustále. Já mluvím o tom jeho materiálu. Vy tvrdíte, že ten materiál je nekvalitní a špatně odvedená práce. Tak já bych strašně rád chtěl vědět, pokud je to tak, že je nekvalitní ta jeho práce pana doktora Tégla, tak ji rozporujme a prostě bavme se o tom, že on odvedl nekvalitní práci. Já, co jsem tu jeho dokumentaci prostudoval, nakonec i pan Kounovský, který na těch jednání byl taky, nakonec z jeho návrhu zešly dvě doběrové řízení, protože se ukázalo, že to nemůže jít spolu dohromady, jaksi projekt a víte, o čem mluvím, a hardwareové věci, že jo, kamery a tak dále. Tam je těch nejasných věcí právě výrazně víc. Jasně, to tvrdíte vy, ale bylo to dotažené jako do nějaké podoby a měli se dělat výběrové řízení a s panem doktorem to bylo domluveno tak, že on bude ty výběrové řízení, a nevím, jak to nazvat, dohlížet, nebo bude součástí komise výběrový a i na to se měla vztahovat celková cena jeho. Proto mě strašně překvapuje, že teda paní, teď jsem zapomněl, se strašně omlouvám jméno té dámy, která dělala posudek na práci doktora Tégla, nechť paní, ta dáma mi to dá písemně, v čem je to špatně, abych to mohl porovnat a pak rozporujme teda jeho špatnou práci. Přece nebudu platit někoho, kdo něco udělá blbě, říkám to. Prosím pěkně, tady jde ještě o to, že rozporovala jeho práci. Řekl jsem jednu větu jenom, že prostě by to nemohla podle toho vypsat. To byla její věta. Tak to je špatný dotaz. To byla její věta. Já mám dotaz. Paní Holotinová? Ano. A proč teda paní Holotinová je zmiňovaná v komunikaci zároveň s panem Smutným, s Honzou Melicharem? Prostě tady jsou data, kdy, kde, v podstatě i kde, s kým jakoby hovořil. A ta spolupráce tady běžela. A najednou prostě po tom, co dostávala všechny ty data, tak najednou potom řekne, že to podle toho prostě nemůže vypsat. Ta dáma seděla. Teď ta dáma přece u toho byla. On to měl prostě ve stavu obě ty výběrová řízení, ještě furt čekal na připomínky a na základní, na konečné rozhodnutí, ano, spustíme. Jo. To nedopadlo potom, že byly volby. No, to, že byli, jste mohli dotáhnout. Tudíž nedodal práci. Nedodal práci. Já nevím. Proč by se mu platilo? Souhlasení finální verze, jo, tak to už bylo finální verze. No, proto já jsem z toho upřímně, mě to mrzí celý ta situace, že fakt jsme to byli v té komisi a já i osobně jsem tomu věnoval dost. A ve spolupráci s panem Hitlem, ve spolupráci s státní policií, já jsem to nedělal ze své hlavy. A přesně tak, bylo tam 21 kamerových bodů. Po posouzení policie a ještě právě optimalizace v rámci průjezdových kamer a v rámci celého toho území se to snížilo opravdu pouze nezbytné vlastně 4, které jsou z jiných obcí nějak pokryty, takže tam si myslím, že tady jde o to, že prostě pan doktor Tégl zkrátka práci odvedl, ale špatnou. A je otázka takovou, tu špatnou práci rozporujeme a nezaplatíme. O to, jak to bylo zadání. Pojďme teda konstruktivně se posunout dál. Samozřejmě může být toto řešení, může být i možná vhodné, nevím, opravdu nevím. Zeptat na něco. S panem kolegou Melicharem jsem také seděla na té komisi, přes rok jsme se tomu věnovali, ale to není podstata mé otázky. Já mám jenom pocit, že se bavíte na téhle straně stolu, na tamté straně stolu trošku o něčem jiném. Já se zeptám zkrátku, pokud by zastupitelstvo schválilo toto narovnání, získá tímto práva na odevzdané dílo tak, aby je jí mohlo dopracovat a rychleji jsme se mohli posunout k cíli a stálo by to celých 28 000 navíc?
Tam jde o to, že v podstatě ty cíle předchozího vedení byly pouze na lokalitu Jesenice, včelení samozřejmě obcí. My ten systém potřebujeme, aby opravdu splňoval standardy státní policie, aby tam byly dohledová pracoviště, aby byly průjezdové kamery, aby prostě splňoval bezpečnostní priority. Šáko, ty jsi u toho byla, to tak přece bylo připravováno, to tak bylo připravováno. Já se strašně omlouvám, to mluvíte asi o úplně jiném projektu, než který dělal pan Kounovský. Proč? To, že to není pravda, co říkáte. Se na mě nezlobte. Já se omlouvám, mě volají ze špitálu. Mě se jedná o to, pardon, jestli můžu dokončit ještě tu myšlenku, že zadávací dokumentace je jedna věc a ta stojí, ale na kompletní projektové dokumentaci. A pokud, myslím si, že ta projektová dokumentace byla připravená daleko větší šíři, než se to možná potom jako dostalo finálně do toho zadávacího řízení, taky byla samozřejmě otázka financování a po jakých částech to etapizovat tu realizaci. Což samozřejmě na to můžete mít jiný názor, ale pro boha, jako domnívám se špatně, že ta projektová dokumentace se nedá vzít, oprášit, dopracovat, prostě když to řeknu, tam říkáte, že s panem Kounovským pokračujete, to znamená tam autorská práva nejsou problém, a případně i tu zadávací dokumentaci, což určitě není malé dílo, teda na takhle velkou zakázku, též získat ty autorská práva, nebo pokud se vyrovnáme s panem Téglem, přesto nebudeme mít autorská práva na to, abychom mohli s tímto materiálem dále pracovat. To nevím a jenom se ptám, jestli jste to zjišťoval. Jak bych vám to úplně přesně vysvětlil? S panem Téglem je problém pracovat jako s osobou, nebo zkrátka tam vznikla ta averze tak silná. Často 8 tisíce za to, že nebudu nic spolu. To je ano, ne. Právnice vám na to odpovědi, když se zeptáte. Pokud to dneska nevíte, třeba to zjistit jakoby do příště, ale jenom bych nechtěla, aby se všechno zahazovalo, jako bylo jedno dítě s zdravíčkou, celkově jako častý problém. Je mi to jasný, co tím chcete říct, ale v těch výběrech, nebo v těch výběrových řízeních, tam třeba odbočím. Řada věcí se dělala na těch kamerách, na těch kamerových místech technicky. Teďka se větší část těch věcí bude dělat centrálně. S tím souvisí jiné přenosové trasy. To znamená vlastně celé by se, no jasně, pan Kounovský aktualizoval technické parametry, ale i předělání celých těch zadávacích podmínek. Takže v podstatě asi v tomhle tom duchu, samozřejmě na ten systém, co oni udělali, tak my jsme práva asi. Možná jenom škoda, že to trvalo tak dlouho vyhlásit to výběrové řízení. Pardon, já jenom pan Ružička, jestli si dobře pamatuju. Já jenom mám dotaz, spíš jako občanej zastupitel, já jsem poměrně zhrozen, že ten kamerový systém, který měl být tady pro občany, měl být spravován městskou policií, měl nám tady zabezpečit lepší ulice, se stává systémem státu a bude nám koukat prostě do zahrad, bude centrálně možná někde zbysky napojený, nebo jak to bude, protože ta diskuze o tom kamerovém systému tady v Jesenici, ta proběhla, ale byl to kamerový systém Jesenice. A teďka se dělá systém jakoby už státní, já teda asi chápu, komu se to může hodit, ale mně se to nelíbí, to vše. Proč nastala změna? Státní systém by asi fungoval za jiných podmínek. Tohle v podstatě stále bude spravovat obecní policie, nové služebně. A státní policie bude mít přístup na ty servery ve všech těch obcích, tady, od kterých okrsek jesenické státní policie, který spravuje. Automaticky ta policie se na to... Kamery to není až tak úplně automaticky, všechno tam jsou poměrně velké bezpečnostní pravidla. Víme to, nevíme to. Nemůže tam každý do toho, je to v zákoně. No. Ten zákon na tu ochranu osobních údajů je poměrně velmi přísný a nemůže na ty kamery ani na té obecní úrovni koukat, kde kdo, jak kdo. Jsou tam poměrně velká bezpečnostní opatření. Už jenom pro toho, kdo je vůbec může sprikávat a je to upraveno zákon na ochranu osobních údajů a souvisí. Můžu teda technický dotaz, takže pan Kounovský celou dokumentaci, kterou dělal on? Upgradeujeme.
jenom upgradeuje, nebo ano, protože já slyším, že vy měníte úplně celou koncepci toho kamerového systému. Pak chápu, že zadání, které jsme my požadovali u panem Kounovský, se nemusí týdámě zdát dobrý, protože je to na úplně jiný projekt, který vy teda začínáte od znova. Takže jsou 4 roky práce a peněz v háji. Projekt pana Kounovského je v podstatě, on opravdu přeměňuje jenom kvalifikace přenosů a kamerových míst. Takže technická část je pořádku. Pardon, pana Zubička, ještě něco. Já bych jenom reagoval na paní starostku. Já si myslím, že takový stát jako USA nebo Německo určitě nejsou úplně špatným státem, ale víme, jak s těma systémama umí dobře zacházet. Takže to nám prostě hrozí reálně, nalejme si čistý rodina. Já vám jenom řeknu, bohu. Jasně, zákon je jedna věc, ale možnosti technické jsou jiné. Ano, to jo, ale my tady třeba... Přijete dneska večer doma, budete mít třeba nekradený barák, tak zase budete mluvit trochu. Takže nestane nic. Nestane se nic. Ne, já jenom, že... Mně už se to stalo a nestalo se nic. Ne, jenom tady třeba na úřadě, já vám jenom chci říct, tady v obci už jsou určité kamery. Na úřadě máme, různě máme kamery. Takže tady nějaký pohyb je, bohužel, asi tři. Ne, já jenom mám říct, že jsou tady, z toho jedna nefunguje, jedna. A to je, myslím, nevím, jestli jsme se na to téma bavili vůbec celé regulace a celého nahlížení, jako takový ty Big Brother ty lidi, těžko říct, že nikdy nevíte, když to třeba prověříte, bohužel. Jsou to, všechno jsou plusy a všechno jsou mínusy. Každá mince má dvě strany a každé rozhodnutí je v něčem přínosné a v něčem naopak. Takže s tím kamerovým systémem jako celkem, jako tou myšlenkou, to buď se obec rozhodne jako ano, chce ho se všemi plusy i mínusy, anebo ho nechce a zase má tu svá pozitiva, svá rizika. Ale to je spíš otázka nějakého vnímání a bohužel dnešní doba a dnešní společnost nás spíš nutí k té zvýšené ostraze, která se nám osobně nelíbí, ale bohužel vidíme, že do škol prostě tam přijde někdo a postřílí tam děti, takže se zvyšují bezpečnostní opatření ve školách, kamery, kvůli šikanám, jako kvůli všemu. Já jsem na to, myslím, před 2 lety, když se měnili i nějaký zákony právě na tohle, tak na to byl poměrně rozsáhlý seminář na téma vlastně ochrany lidských práv, kdy tam ty právní úpravy na sebe naráží a právě kde končí to právo toho jednoho a kde začínají ty práva druhé. Ale to asi není meritum úplně tady tohle téma. Takže to je fakt filozoficko, psychologicko, politicko, nevím. Teďko jde o ty více práce. Jestli teda, já si myslím, jde o to, jestli pravděpodobně teda pan Tegl nějakou práci asi odvedl, obec ho k té práci činnosti vyzývala. Jeho smlouva z roku 2013 byla 31.12.2013 expirovaná a teď koncepční činnosti nějakým způsobem dál pokračoval. Ten spor nebo ta sporná tvrzení jsou o tom, že pan Tegl určitou část své práce nazývá více pracemi. A vy tvrdíte, že to bylo v rámci té smlouvy. Takže pokud bude probíhat soudní spor, bude probíhat na to téma, více práce, nevíce práce, bylo předmětem smlouvy, byla smlouva expirovaná, jelo to podle právního, podle advokátního tarifu v roce 2014, anebo tím, že se smlouva konzumovala, byla vlastně automaticky prodloužené to plnění. Takže asi v těchto rovinách, to, co jsme se tak předběžně bavili, se povede ten soudní spor. Takže teď jde o to, jako opravdu, my jsme to sem přednesli stejně jako sporné tvrzení s panem Raškem ohledně předmětu nájmu, tak jsme to sem přinesli tak, protože jsme původně doufali, že tím prvním zasedáním zastupitelstva, na kterém byl pan Tegl, že se ta situace vyjasní. Pak jste se ještě sešli k nějakým zkuskám. Bohužel, situace se nevyjasnila, nedošlo se k nějakému zatím zdárnému výsledku a proto tady sedíme znova a jsou v podstatě zkráceně řečeno 2 varianty. Jedna varianta je
uznat panu Tejdlovi jeho odvedenou práci, jeho vícepráce, které on si tímto způsobem nárokuje a nabízí tady tu smlouvu o narovnání, má tady sporná tvrzení jedné strany, druhé strany, nabízí tam nějaké řešení, anebo říct, ne, my máme diametrálně rozdílný názor, budeme se o to, kdo má pravdu, může vždycky rozhodnout jenom co, protože jak advokátní komora může tvrdit, náš advokát může tvrdit, každý advokát vždycky svědčí svému klientovi a to, jak to dopadne ve finále, rozhodne jenom soud. Jde o to, jestli, protože my jsme to nezadávali, my o tom nevíme, tak jako jestli, jakým směrem to posunout dál. Pardon, pan Koblasa byl první. Já bych jenom prostě rád teda tomu řekl takový svůj názor, že vlastně tady se jedná teda o to ukončit spor s panem doktorem vlastně za jeho vyčíslených 45,5 hodiny režijních paušálů v hodnotě 108 109 000 korun, což je vlastně jeden pracovní týden. A aniž by cokoliv dodal, já bych prostě... Ale on nám to dodal. Ale jim se to nelíbí. To není, že nám se to nelíbí, jako my tady opravdu... I tak je to jeden pracovní týden za 109 tisíc, jako nezlobte se na mě, ale kdo to tady dělá? No, tam ještě jde o to, že prostě, když my ten soudní spor vyhrajeme, tak zaplatíme těch 90. A když ho prohrajeme, tak pořádku, jako tadyhle původní vedení bylo donuceno kvůli hlasování určité části zastupitelstva minulého vedení k tomu, aby šli do sporu kvůli nějakým hypotetickým 20 milionům s optrálem. A víme, jak to dopadlo a víme i všichni, jak to dopadne. Víte, ještě nevíme, ještě to nedopadlo, ještě nebylo naše první jednání. Ale v pořádku, ale já to nebudu míchat jako takhle jenom říkám, je to týden práce za 109 tisíc. Vraťme se k tomu podstatnímu. Odměna pana doktora Tejdla. Já nemám problém s tím mu to zaplatit, kdyby to ale vedlo k tomu, že on bude sedět v té výběrové komisi a dotáhne to, co měl v té smlouvě. Jo, ale my teďka mu to zaplatíme, máme vyjádření tady dámy, která řekla, že je ta jeho dokumentace absolutně nepoužitelná a bude zaplatíme stejných 100 000 někomu, kdo to připraví znovu. Jo. Takže vyhodíme celou tu práci do koše. Jo. Tak tomu úplně nerozumím. To, jestli se bavíme o 20 tisících za to, že nakonec on odvede svou práci a bude v té výběrové komisi, fajn. Pak, takže se tady bavíte o... 28. 28 tisících těch vícepráv. 19 tisících se tady bavíte. No. No, tak, když prohrajete, tak 270. Když prohrajete, tak 270. Takže o 18 tisících se tady bavíme. Ne, já tomu ale nerozumím. Jak byste zaplatili 90 tisíc, když spor prohraje? Že jste to měl v té smlouvě. No ale on to dílo nedodal. To je jako, že uzavřu si smlouvu na to, že mi někdo postaví barák, on mi ho nepostaví a já mu zaplatím přesto za ten barák, protože mi ho nepostavil. Co to je za nesmysl? Ne, pardon, on ho v nějaké kvalitě dodal. A vy tvrdíte, že ne. Pouze kvalitu. Protože jste změnili projekt asi. Přesně tak, ten problém je jinde. Ten problém je stejně, on stejně dodal ho podle vašeho zadání. A my budeme, když bude soudní spor, tak budeme rozporovat tu kvalitu toho vašeho zadání. Nebo respektive kvalitu dodaného díla dle vašeho zadání. To, o co vás, pane radní, prosím. Dejte mi stránku připomínek, abych si mohl prostudovat to, co on mi poslal jako finální verzi a v čem je to špatně. Co tvrdí ta dáma, která říká, že je to špatně. Dejte mi tu stránku, já si to prostuduju. Pak to špatně, o tom můžu hlasovat. Někdo nemůže chtít za to 100% prostě přece. Jestli je to opravdu špatně, tak 100% sem? Já jenom, jestli by tady třeba mohla být ta paní Holotinová, ono by to taky bylo docela dobrý, kdyby vyjádřila svůj názor na zastupitelstvo. Protože vy se bavíte o někom, který tady vůbec není. A ještě ke všemu paní Holotinová, ta to vlastně celý koordinovala, že jo, ta objednávala ty služby, ta byla na všech. Na ní a ani ona se nemůže bránit, protože tady není. Tak, a my nic nesvádím, teda na ta se nemusí asi bránit, ona jenom prostě jenom...
No ne, vy jste ji použili jako, argument. Jako argument, větu, jo? Prostě se musím zeptat, v čem tu větu prostě spatřuje Bohu. Víte, až jak sem přijde. No a to jsme tu měli mít, jako přece tohle z toho jasně zanalyzovaný. Já bych si myslel, že tu bude právní názor naší advokátní kanceláře, jestli vůbec si může nárokovat za práce, který neprovedl z původní smlouvy, následně podle advokátního tarifu. Tohle to všechno bych krát věděl a měl to tady s někým, kdo se pod to podepíše. V tom případě jsme rozboru úředníka. No přesně, proto říkám, že máme a najímáme si advokátní kancelář Kunešová Novotný. V tom případě jsme si řekněme, že prostě jdeme do soudního sporu, odhlasujeme to tady a... Ale tak to není, já potřebuji informace, aby mohlo odsouhlasit peníze. Takže v tuto chvíli dohodu, pojďte to odložit, pojďte to připravit ten bod. Pojďte se o tom pobavit 11. června, jsem viděl, že je navrhovaný další termín. Jde o to, jestli on to ještě vydrží. No tak podá žalobu, no. Odložíme se do 11. června, paní Skručová. Chtěla k tomu říct ještě jednu věc. Děkuji moc panu Zákutovskému, že vlastně nám objasnil to, že se vlastně mění to zadání, což úplně z toho prvního přednesení toho bodu nebylo jasný. Tak jenom, že samozřejmě tím se trošku mění i ten názor na to. Já bych jenom chtěla, abyste se v celku urychleně na tomhle tom dovolili. Třeba i 11. června je fajn. Ale jedná se o to, když si vzpomeneme, nechci teď míchat ani Hruška, Hrušky, ani Janka. Když si vzpomeneme, jak to dopadlo s paní ředitelkou, když se odvolávala, kolik to stálo obec. Já si domnívám, že ta cena, když to řeknu, která je rozdílová, že nemá smysl jakoby tady asi se přijít o tu pravdu, prostě do nekonečna. Tím dávám jako opravdu vážně starostku prostě, že by se toto mělo narovnat a pokud máte úplně jiné směřování, tak prostě začít hlavně něco dělat a prostě to vypsat. Že jestli je rozdíl 28 tisíc, pan Smutný si možná vzpomene ještě, kolik bylo narovnání s paní ředitelkou následně. S jakou ředitelkou? Základní školy? Nebo jakou bylo ze stavebního úřadu? To je samozřejmě úplně jiné narovnání, tak jsme byli přesvědčeni o svých pravdách. Tak já bych 28 tisíc tady kupovat, že to kolik chce, prostě pod 50 tisíc asi bych v tomto chvíli vyřešila. Ta pravda, jako můžete si to vyjasnit, můžete panu Melikarovi to poslat, ale nemyslím si, že to na tom spolit. Pojďme si teda přiznat, že de facto jde o to, že jste změnili zadání, že potřebujeme ukončit tuto smlouvu a že potřebujeme to vypsat podle jiného zadání a nechcete spolupracovat s panem Teglem. Tak, teď jsme si řekli, tak jak tam, kde je pravda, to já jsem říkal před hodinou a půl. Tak, pojďme se rozloučit s panem Teglem a řekneme, že to dílo, který on odvedl, z vašeho rozhodnutí nepoužijete, my bychom ho bývali použili, ale okamžitě ho nepoužijete, je to vaše rozhodnutí, máte na to právo samozřejmě. Ale že to bude stát obec těch 108 tisíc, protože samozřejmě ten někdo nový si za to bude účtovat nějakou sumu, že jo, za vypsání a za vůbec celou administraci toho výběrového řízení. Že tam je ten problém, my se musíme de facto dostat k tomu, kde je ten problém, teď jsme ho tady definovali jasně. Problém je teda v tom, že de facto vaším rozhodnutím se rozhodlo, že s panem Teglem ne, udělá se projekt nový, bude nový administrátor a obec to bude stát 108 tisíc. A my to tady teď máme odhlasovat. Mně se na tom akorát nelíbí, že je to podáváno, že je to naší nějakou chybou. Nebyl já bych dotáhl tuto v této podobě. Mělo by to cenu jakou? Já jsem teda... Teď to slyšíme. Vůbec nevíte, o čem mluvíte. Vůbec nevíte. Když vynechám rok 2013, který je pod smlouvou za 90 tisíc, prostě OK dodal, tak jsem napočítal za 2014 a 2015. V tomhle tom jeho výpisu 50... A rok 2015? To je jedno. On tam píše, že, ne, že by je neúčtoval. To nevadí. I já jsem je i tak velkoryse započet a dopočetl jsem se k 50 hodinám při tarifu, který je ale 2000, který tam píše, je to 100 000 a nikde mi chybí těch 97, který nárok je do 300 nebo více. Pojďme teda, ať už opravdu to někam spěje. My jsme pro, pokud je to tak, jak to teda teďkon jsme si jasně vyjasnili. Vydefinovali, že ten problém je v tom, že chceme prostě to změnit. Samozřejmě on odvedl nějakou práci. Tu práci vy nechcete. Přesně tak. A neříkejme tady, že byla odvedená nějaká špatná práce. Nesvádějme to na to, že byla špatná práce.
ale řekl jsem jednu jedinou větu. Paní Holotinová říkala, že by se to nedalo vypsat. To je jediný, co dobře. Jsem řekl. A dobře. A vy si tam se možná i trochu Radku, a vy si to rozhodněte na radě, protože to je pravomocí rady. Rozhodněte si to na radě, že prostě s panem Téglem ukončujete spolupráci za zaplatíte mu tuto částku. A je to vyřešený? Je to příští týden vyřešeno? Takže zastupitelstvo akce. Tady zaznělo ten pravý důvod před chvíli. Když to budeme rozhodovat na radě, tak musíme udělat soudní spor. Proč? Tak protože prostě tam tolik nejasností, že zkrátka si to nevajsne. Jak to, že tam smlouva skončila, více práce nejsou jasně. Vy jste se ukončit spolupráce. Vy jste se od všeho distancoval. Vy tam je takový. Nedistancoval, já jsem přišel na jednání, řekl jsem svůj názor. Pardon, pane, já nebo řekněte nahlas součást věty, kterou jste nedořekl. Oni tady já nechci. My nespochybnujeme technickou zprávu, v ní dostal, která doznala drobných změn v návaznosti na okolní obce a tohle to, na změnu policie a tohle to, to prostě pan Kunovský trošku přepracoval koncepci drobný úpravy. Problém je ten, jakým způsobem bylo řešeno to výběrové řízení a pak bylo rozděleno na dvě. V jednom se soutěží kamery, v druhém se soutěží přenosové trasy. Akorát, že tam žádná specifikace u těch přenosových tras není tak, aby šly soutěžit bez ohledu na nějaký kamery. No. Takže my jsme nejdřív museli vysoutěžit kamery, z nich by zešly požadavky na přenosový systém a pak bychom soutěžili přenosový systém, který nebyl to, jak v tuhle chvíli můžu určit nějakou cenu, která mi vyjde nebo nevyjde. A bavil jste se, paní inženýre, o tom s panem Kounovským, který ano, to řešení navrhnul? Ano, bavili. On speciálně říkal kvůli tomu, aby firma, která má zde nejvíc datových kabelů v zemi, aby ona nebyla zvýhodněna kvůli tomu, to se bavili jsme se s ním o tomhle. Takže aby jsme si rozuměli, o čem se bavíme. Bavili jsme se s ním o tomhle. Přesně tak. Nechme to být. Jaký konflikt zájmu máte na mysli? Ne, nechme to být. Já myslím, že opravdu změnili jsme projekt. Určitě v dobrý míře. A prostě, ne, to tak není, pane radní. To tak není. Já proti vám vůbec neutočím. Já jenom jako trošku hájím práci naší komise, protože jsme se tomu věnovali a vyplejtvali jsme 108 tisíc, protože jsme změnili teďka záměr, že jo. Ještě můžu k tomu, vy jste se věnovali tomu rozmístění kamer, že jo? Takže dělat všechno, co jste... Ne, já neutočím, já jenom... Pardon, vy jste se věnovali... Ještě jedna věc, vy jste se věnovali, hlavně ten čas byl tomu rozmístění kamer, umístění kamer, kde jaký budou, co budou snímat. Tohle zůstává z 90% zachováno. Já už k tomu asi nemám co říct. Já jsem se zabýval i tou právní stránkou, věřte mě, já docela podrobně. Na to, na co jsem nestačil, jsem objížděl a otravoval svý kamarády, kteří mi to vysvětlili, právníky. A jsou to je jedno, nechme to. Prostě asi to vypadá tak, že pana Kounovského dále, pana doktora Tegla dále nechceme. Musíme mu zaplatit, aby jsme s ním nešli do soudu a najmeme jiného právníka, který nám připraví výběrový řízení na trošku jiný projekt a bude to stát zhruba stejnou sumu. To je celý problém. Je to tak? Je to tak. Děkuji. Ale jasně, tak co nám jsme to udělali s tím? Tady jde o to, jestli ty dvě výběrový řízení, možná se něco chtělo ošetřit, něco nechtělo, ale pak jsou tam zase záruky za to, odhadnout vůbec celou cenu díla. Teď jde o to, jestli a jak to momenty přenášet třeba z těch míst, kde není dosah, jako. Takže bude, jo, je to, asi je to problematika velmi široká, v neposlední řadě tam jde i pak po převzetí záruk za tu dílo, když vysoutěžíte jednoho, druhého, pak ten bude říkat, že nelze realizovat z důvodu toho druhého samozřejmě. Takže ono všechno má zase pozitiva, negativa. Jako já nevím, ale pokud se dobře pamatuju, pánové to velmi jako zvažovali, jestli se vydat jakým směrem a není to ad hoc rozhodnutí, jakože aby tady z toho nevyznělo, ježiš to kde, oni dělali to špatně. Není to o tom, rozhodně ne. Pro nás by bylo daleko nejjednodušší a nejrychlejší vzít to tak, jak to bylo hotové, když to mám říct od vás.
a normálně to udělat a jít od toho, protože naším cílem rozhodně není něco ničit. My naopak, ač tady zaznělo něco jiného, my se snažíme maximum projektů, které byly rozjednány a jsou nějakým způsobem řešitelný, tak my se snažíme opravdu dotlačit do toho, aby co nejrychleji vznikly a byly. Stejně tak, jako bohužel máme mnoho soudních sporů, i ty se snažíme nějakým způsobem řešit, aby obec nevydávala zbytečně finanční prostředky za právníky a tak dále. A nemít další. Takže je to opravdu o nějakých zase dalších množství úvah, jakou cestou se vydat zrovna s tím kamerovým systémem, který je opravdu velmi citlivý, jak z hlediska ochrany osobních údajů, tak i pak z hlediska konečné funkčnosti. Protože i sami dobře víme, že za 4 roky nebo za 5 let ta technika pokročuje strašně, strašně rychle. A jenom poslední věc, v tuto chvíli můžeme si říct, budeme si třeba, já nevím, najímat přenos. Když jsme si kupovali mobily před 20 lety nebo 15, tak minuta stála hovoru 10 korun. Teď máte paušál 100 korun na měsíc, nebo já nevím, 100 korun. Takže ono to všechno jde, takže jde o to, fakt jsme se snažili to nastavit tak, aby to fungovalo maximálně, co možná nejefektivněji. A pak ještě, co je tady jedna věc, to, třeba to mi mluvíte z duše, to je úplně přesně, bych to řekl stejně jako vy. Děkuji. A to je krásná řeč, bezvadná, a musím říct, že v tom projektu bylo pamatováno poměrně přesně na všechno. Včetně záruk, včetně přenosů, včetně zákona o ochraně osobních dat. Dokonce tam byli i pracovníci, kteří by sledovali ty kamery se změněnou pracovní schopností. Kvůli tomu jsme byli na Ministerstvu práce a sociálních věcí. Měli by svoje prověrky a tak dále. Takže líp bych to neřekl, než jste to řekla vy. Ale furt to prostě je diametrálně odlišný, protože prostě jste změnili projekt a teďka chceme na to napasovat pana doktora Tegla a říct, a my jsme řekli, že on to udělal blbě, no. Jako, to není to, nevím, to, ale to není ta pravda, že to udělal blbě. Ale nechme to. Ještě technickou, já bych rád ukončil rozpravu, protože tady jsou lidi, kteří jsem chtěl teď navrhnout já. Promiň. Já jsem se hlásil předtím, jako mě jste promluvil. Tam ještě, vy když jste chystali kamerový systém, tak v té době se okolní obce nic neměly. Dneska je zájem taková, aby to bylo schopný komunikovat s těmi okolní obcema. A chystá, v té době neměl hotový kamerový systém. Na jsme se tam byli dívat na to. Měl zastaralý kamerový systém. Měl zastaralý, protože jak říkala paní starostka, tak mě nechte domluvit. To je další věc, na základě zkušenosti VESCE a tady prostě její působnosti v Ohrobci, má záměr Maskal, Lono, Břežansko chystat centrální kamerový systém a řešit to území jako celek. A zase je tam zájem, aby tohle to spolu komunikovalo. Protože prostě státní působnost policie na tom území Lono, Břežanska jsou dvě skupiny státní policie a tuhle to věc chystá. Tak to je v tom taky zohledně. Takže ukončeme a teď to nevím, jakým nebo takhle, máme souhlasit nebo nesouhlasit s uzavřením návrhu dohody o narovnání s panem Steiglem předložené změny, nebo v navržené části ze No. O to tu jde. Takže já bych dala hlasovat. Má někdo nějaký jiný návrh? Chcete to odložit? Proti návrh? Já nerozumím tomuto návrhu, protože tam tím ne. To smažeme. Ne, tam je to. Ne, tak my to buď budeme souhlasit, nebo nesouhlasit. Co navrhujete? Co navrhujete? Souhlasit. A co navrhujete, pánové, vy? Souhlasit s narovnáním nebo nesouhlasit s narovnáním? Já to teď beru trošku v
formou diskuze, aby jsme se dostali nějakým způsobem. Já si můžu říct teda svoje do diskuze, tak je, já opravdu jako s nejlepším úmyslem, není to nic proti ničemu, nebo prostě já věřím tomu, že se tomu věnujete a že teda technika je dále to vysvětleno, to já jsem nepochopil úplně, ale já nemám ty informace, tak já se zdržím hlasování, abych nedělal komplikaci. Já se musím zdržet, protože bych potřeboval slyšet výtky k tomu a prostě, abych věděl, jestli když půjdu do soudního sporu s panem Téglem, tak pokud on mi dodal nekvalitní práci, tak já bych mu ji neplatil. Rozumíte mě, jak to myslím? To není nic proti vám, pro Krista Pána. Ale pokud teda nějaká dáma říká, že odvedl tu práci blbě, tak bych rád ty její připomínky a prošel si to a pak bych si mohl říct, ano, pane Tégle, tady vám rozporuju, že jste to svoji práci odvedl blbě a snižte svoji cenu třeba ještě o polovinu. Rozumíte? Já vím, že na to není čas, ale já to neumím jinak vyjádřit a prostě se zdržím hlasování, aspoň tak. Nebudu proti, ale zdržím se. Prostě se moc krát změnilo, tam jako reagoval furt na něco, že? Pardon, ještě, já nevím, teď jak to pásmo tak úhlu, pardon. Mám jenom takový nápad, to je jako pro budoucnost, protože by bylo fajn, abyste měli šanci v budoucnu, až budete soutěžit v případě právní služby tuto kancelář advokátní vynechat. To znamená v podstatě vyloučit. Bylo by fajn, kdyby to usnesení obsahovalo v podstatě vaše ujednocení třeba na tom, že teda ty služby byly prostě nekvalitní, i když pravda, o co se teď opřete. Ale pokud uděláte jenom vlastně narovnání, nebudete nic takového konstatovat, už nikdy se k ničemu takovému nedoberete, až se vám příště přihlásí, tak ho ani nevyloučíte. Já vám zpět povím, že máte doporučení naši právníků. Probala jste to s ním vůbec? To je to, co mi tady chybí, to, co jsem říkal, že bych tady prostě chtěl k tomu. Znovotně jsme to řešili. To bych se podělal vědět, že když jsme sám, který se pohybují přesně v této oblasti, dobře, tak použijeme prostředka, který se zabývá obecným právem. On říkal, že je tam tolik neznámý, že prostě nedokáže říct, jakým způsobem by to soud rozhodl. Takže nemáme dokončení prostě. Vůbec není žádná specifikace toho prostředku. Ještě teda dodatek k tomu, on ten pan doktor Novotný, jste říkali, vypracuje nějakou smlouvu, kterou s panem doktorem Téglem, jakože to je jeho. Teď to řeknu laicky úplně, protože je připravený. Ano, že ta práce, kterou on tady... Že nebude nárokovat další finanční na obci a tak dále. To bude součástí té dohody o narovnání, on se řekne, že... Což by bylo asi fajn, kdyby ten dokument byl taky jako zároveň k odsouhlasení s tímto. Že? Ten má 10 stránek, to je prostě... Ne, já nemluvím o tom, co poslal Tégle, ale tu smlouvu, kterou podepíše paní starostka s panem doktorem Téglem, že už ukončuje spolupráci a že jeho veškeré finanční nároky činí 108 tisíc. Máme speciální advokátní kancelář, která řeší pouze veřejné zakázky, protože je to speciální právní disciplína. Můžeme se zkusit domluvit, ale já se silně obávám, že právní posouzení takhle komplikovaného případu nás může stát možná víc než ten dokument. To bude stát 25 tisíc. Co 25, tak bude stát. Ne, já vám jenom chci říct, jo, jako, že já to můžu nechat třeba takhle. To, jestli kdo rozhodne pravdu, jestli to bylo špatně zadaný, špatně odvedený, cokoliv, já nevím, co v tom bylo. To jediný, kdo to může rozhodnout zcela objektivně, je nezávislý soud. Vždycky to bude jinak, jsou to nějaké koučky. Je to bohužel, je to pravda. Ale nebo můžu nechat udělat právní posudek, ale nechám ho udělat od advokátní kanceláře, která řeší veřejné zakázky. Ne, pojďme naši advokátní kancelář, pana doktora Novotného. Ale ona nedělá veřejná zakázky. Ne, já jsem to myslel. Tady je přeci spor ohledně jeho nárokovaných částek, více práce, méně práce na základě smlouvy uzavřené a tak dále. Je to tam jenom, že veřejná zakázka, kvalita, nekvalita. Tam jsme si to vyjasnili, že asi v té kvalitě to nejde. Teď jde o to, jestli ten spor je vůbec o tom, že pan doktor Tegl dodal nějaké dílo.
To znamená na základě té smlouvy z roku 2013, jestli za svých 90 tisíc nebo kolik to bylo, něco dodal. Jestli ne, tak nemá nárok vůbec na nic. Pokud ano, tak se bavíme o 90 a druhý spor je o tom, jestli ty peníze za rok 2014 a nějaký zbytek 15, který se mě nenárokuje, jestli jsou adekvátní, ano nebo ne. Takže to jsou dvě věci, na které bylo asi dobrý mít nějaký jakoby názor. Já jsem to tady spočítal, já jsem si dopočet 50 hodin za rok 2014 a 2015. Má tam 2000 na hodinu nějakou sazbu a to mi z 90 dělá 190 a on tady vyhrožuje 294. To znamená, on tam jakoby totálně rozporuje tu smlouvu z roku 2013, která byla na částku 90 tisíc a chtěl by i ty hodiny v roku 2013 násobit tarifem 2000. Jo? To znamená, jakoby neuznat tu smlouvu za částku. Právě on neuznává to, což je meritum tady vidíte, věci, že to není jednoduché. Že on říká, že něco podváděl. Že on něco podváděl a ty dotazy, co dávala obec, byly jako více práce. A to je právě, teď se dohadujte, jestli ten dotaz byl, protože tam bylo, že veškeré dotazy ty a ty jsou pak dále více práce. Já teda nevím, čistě teoreticky klidně za mě bod můžeme odložit, můžeme vám všechny ty materiály. Tohle je jeden z nejkratších z nich. Poslat a odložit to a můžu se dostat od pana doktora Novotního, kolik bude stát jeho kvalitní správní posouzení tohoto případu a můžeme vám to dát jenom cenovou nabídku kvalitního posouzení toho zadání, tohohle a podle toho se můžete toho 11. rozhodnout. Nikam to, ale budete aspoň vědět, budete se rozhodovat podle nějakých informací, které teda máte, budete mít pocit, že je máte relevantní. Je docela dobře možný, že v mezičase na nás pan Tegl podá žalobu, tak jak řekl, že toto je pokus poslední, pokud posmír. Je to docela dobře možný, ale pro vaše lepší vědomí a svědomí já nemám problém. Nicméně bych asi vám nejdřív poslala cenový návrh těch právních posudků. Já myslím, že dejte o tom hlasovat. Když vy se zdržíte, který jste to nejvíc, jakoby, jo, tak já zase na sebe nebudu brát, vy se zdržíte, takže já zase mám málo informací, takže v tom případě to odkládám, protože se to tam týká vás a my bychom na sebe vzali zodpovědnost. To se netýká přeci nás, protože vy jste se rozhodli změnit projekt a rozhodli jste se změnit člověka, který bude administrovat tuhle tu veřejnou zakázku, tak to není naše věc, to je vaše svobodné rozhodnutí, my jsme to podle původní smlouvy dotáhli, měli jsme na tom odvedeno asi 80% toho objemu toho díla. Ono není pravda, že on si může nárokovat celých 90 tisíc, protože tam samozřejmě ta administrace pouze připravil zadávací dokumentaci, on odvedl zhruba 50% díla. To prostě budeme se bavit o těch hodinách, to jak jste se s ním prostě telefonoval, jste mu maily, jste mu posílal. Ale myslíte, že ten advokát pracuje zadarmo? A nebylo by to z vaší strany ten důvodný obohacení, jako vy byste mu za tu práci zase nezaplatili? Tak hlasujte pro. Já se snažím jako obchodovat. Nebavíme se jenom o díle, bavíme se i o tom, že on vám poskytoval právní služby. Otázka je, jestli na základě smlouvy, která podlela účinnosti, nebo na základě podlela vyhlášky a advokátní tarifu. Takže jo, jestli jsme se bavili o tom předmětu díla, který byl součástí smlouvy, a nebo jsme se bavili úplně o jiných věcech, pak jsou to více práce, souhlas. A jsme se neustále bavili o tom, co tvořil za určitou cenu. Souhlas. A pokud to bude do soudu, to jsou náklady. Takže my dohodu o narovnání budeme se soudit o ty více práce a o to. Takže zastupitelstvo obce nesouhlasí a proto teda budete doufat hlasovat, že nesouhlasíte s tou dohodou o narovnání. Vy se zase zdržíte? Takže to odloží. Vy chcete materiály, bylo to na poslední chvilku. Jako, jo. My nemůžeme hlasovat jakýmkoliv, ne nebo ano, pokud nemáme dostatek informací. Já se strašně omlouvám, jenom teda, co od nás čekáte příště? Vy jste změnili projekt a pana doktora Tegla už použít nemůžete. Nechtěli. Ne, nemůžete, protože by musel...
Ano, ale tím pádem to přeci já, to já nemůžu, já proto nemůžu zvednout ruku ani příště a není to nic proti vám. Já bych si dovolil odstáhnout jednání zastupitelstva.